Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Řešte konflikt efektivně. Téměř denně můžeme zažít určitý konflikt, který nás mnohokrát dostane do stresové situace a z toho vyplývající špatných pocitů a nálad. Naučte se, jak takový konflikt či problém řešit a vytěžte z něj úplné maximum, které vám pomůže ještě navíc zlepšit váš život. Odkaz na náš článek najdete pod tímhle videem.